Inovatívne riešenia pre váš domov vám zaistia spotrebiče značky Senkor. Senkor. 50 rokov inovácií. Co si budeme povídat? Všichni občas řešíme úplně stejný problém. Jak naše potraviny udržet co nejdéle čerstvé, ať už v chladničce nebo v mrazáku. A nemusíte to nikde hledat, ani se vyptávat, ani to nikde googlovat. Vědci na to mají jasnou odpověď. Vákuum. Uchovávat vaše potraviny ve vákuu. A proto jsem si dnes přinesl tuhletu krabici, v které je vakuovací svářečka folií Senkor SVS 4010 SS. Tak se mnou pojďte podívat do krabice a já vám ukážu, co všechno umí. To, co tu je, je úplně všechno, co budete k práci s vakuovací svářečkou folií potřebovat. Je tu tedy samotná svářečka, je tu základní sada vakuovací folie a vakuovacích sáčků a potom ještě takováhle trubička, kterou můžete ke svářečce připojit ze strany a na druhou stranu připojit vakuovací nádoby a externě z nich tak odsávat vzduch. V balení taky najdete klasiky, jako je záruční list a návod. A to je všechno. Samotná vakuovací svářečka folií má velmi přehledný ovládací panel, kdy v podstatě každý mod spustíte pouze jedním tlačítkem, dokáže vakuovat rychleji nebo pomaleji, dokáže se přizpůsobit typu potravin nebo důvodu, proč vlastně chcete potraviny vakuovat. Řekněme si, že jsou v zásadě dva důvody. Buď chcete ve vakuu potraviny uchovávat, ať už ve vaší chladničce nebo třeba mrazničce, anebo chcete ve váku, chcete-li to říct francouzsky, tedy sous vide, vařit. Což znamená to, že potraviny zavákujete a potom je tepelně upravujete těsně pod bodem varu a oni si mnohem lépe uchovávají chuť, vůni a nebo třeba texturu. Vakuovací svářečka folií je tedy na použití velmi jednoduchá. V zásadě stačí vzít vakuovací sáček, do něj vložit potravinu, potom vložit sáček do místa, kde vakuovací svářečka sváří a vysává ze sáčku vzduch, uzavřít, spustit správný režim a dostat potraviny do vákua. To, co se mi na téhleté svářečce hodně líbí, je i použití téhleté vakuovací folie, což je v podstatě takový nekonečný sáček. Ten můžete vložit sem do tohohletoho zásobníku a pomocí integrovaného řezáčku si vlastně vytáhnete folie, kolik potřebujete. Folii si přiklopíte, přímo uříznete, vytáhnete, vložíte potraviny, vakuujete a sváříte. No a pak už jste jenom šťastní, protože díky tomuhle přístroji vaše potraviny vydrží až 5x déle. Díky tomuhle přístroji vaše potraviny uvaříte mnohem úsporněji a mnohem zdravěji. Pak už jste šťastní, protože jste konečně udělali něco pro svoje zdraví a pro svůj spokojenější život. Senkor. 50 rokov inovácií.